děláme práci, tam nás dneska večer možná čekají. Pojďte po špičkách a potají. Ani by ses mi do hrnku nevešel. To jsem nemohl dávat pozor. To jsem dál. To se řekne. Ale sbírejte si sami. To není nic pro mě. Pro chlapáka. Teda tohle umět. Tkáví tkáci, maličky i tkáci, zhůru dolů, máme na to školu. Soukej, soukej, pozorně se koukej, křížem, krážem, na konci to svážem. Tkáví tkáci, maličky i tkáci, zhůru dolů, máme na to školu. Nemám chvíli klid, já tam dávno už měl být. Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím, promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Kde pak? Tenhle střeštěný brouk má pořád naspěch. Vy jste se mě ptal na něco? Hej, pověz tam! Bez dechu, ve spěchu, ženu si to po mechu, pověřen úkoly, ženu si to po poli. Počkej! Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím, promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Kde pak? Kvapníka ještě nikdy nikdo nezastavil. Že ne? Tak dávejte pozor, jo? A vydá, tudy! Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam... A je to. Tak se ptejte, dokud stojím. Jestli chcete vidět, kam se poděl váš medový soudek, tak to se ptát nemusíte. Odvalil ho pučmelout. A co čmeldu? Toho si neviděl? Zeptala se rychle maminka. Čmeldu ne, soudek ano. Chvátám. My tě pustíme, ale zavedeš nás tam. Tak pojďte. Thank you.
jsme na místě. O, radši čelem zad. Já si plavu se svou lodí, do přízemí, do poschodí, propluju vám celý dům. 9 mil a 7 pídí, čeká ještě před mou přídí, během plavby piju rům. A je Píďa! To je pohroma, paní! Nemohla jsem si k vám tou velkou vodou prokousat. Uplaval mi můj sváteční dudlík, no to je pohroma, voda ho vzala. A vy si nechystáte žádné plavidlo? Žene se velká voda. Jo, voda v bytě, to bude trvat, než ji všechno vypijem. Odplouvám! Já si plavu se svou lodí, do přízemí, do poschodí, propluju vám celý dům. Já, to studí! Čmeldo, čmeldo, čmeldo! Slunce už vysouší loužičky, nebudou studené nožičky. Slunce má k sušení vlohy, osušíme dlouhé nohy. Ha! Žádný vítr, žádné blesky, to je hezky, to je hezky. Teplý vám je koupetě, to je hezky na světě. Slunce už vysouší obilí, i moje nožičky kobylí. Vzbudíme strýčka i tetu, aby se chystali k letu. Žádný vítr, žádné blesky, to je hezky, to je hezky. Teplý máme koupetě, to je hezky na světě. Jího! Čmeláku chlupatý, už ti šlapu na paty, zima tě obsádá, už ti lezu na záda. Mámo, táto, ona mě honí, vypadá to, že mě dohoní. Podpora studená, až ji chytím, bude má, zavřu ji v sednici. Udělám z ní lednici. No jo, no protože kroupa je kroupa, no. Kroupa je hloupá. Jú, to je dobrý. Kroupa je kroupa, kroupa je hloupá. Kroupa je kroupa, protože je hloupá, ale hlavně je s ní legrace. Hele, kroupa, chyť se mě. Kroupa, slyšíš? Slyšíš, kroupa, chyť mě. A mažem boba, pojď, kroupa. Už se valí. Čmeláku chlupatý, už ti šlapu na paty, zima tě obsádá, už ti lezu do záda. Mámo, táto, ona mě honí, a vypadá to, že mě dohoní. Podpora studená, až ji chytím, bude má, zavřu ji v sednici, udělám s ní lednici. Při takové písničce se trumpetky za chvíli blízkaly, až oči přecházely. Pane, prasátko, nechte toho uličníci. Jo, běďte ho tam. Že vás přestanu hlídat. Jú, a za, že jo, pojďte se mnou. A já musím s vámi,
Já vás přece hlídám. Tak pojď taky, prosím tě. Když je smůla příliš velká, všude plno ústrků, vezměte se za křidélka, chyťte smůlu u krku. Křidílkama kmitáme, házíme a chytáme, do pěti, budem bydlet v divu krásném, do pěti. Světlušce dej marmeládu, ať nám na to posvítí. Křidílkama kmitáme, házíme a chytáme. Do pěti, budem bydlet v divu krásném, do pěti. Je, tady něco svítí, tady něco je. Honem se pojďte podívat, našel jsem podklad. Poklad! Já nejsem žádný poklad. Já jsem Světluška a právě jsem se narodila. Co abych vám trošku posvítila? Jsem vosička zlatěnka. Zvonku za zvoncinky linky, dodělám si oční linky. S elegancí manekínky proletím se na dlouží. Sledujte mou vzdušnou trasu, všimněte si mého pasu. Ten, kdo hledá pravou krásu, i hned po mně zatouží, letí se mnou na dlouží. Koukni, jaké má tenké nožky. Jo, a v obě. Pozor, pozor. Zvláštní hlášení. Tak jsme čapli zlodějíčka, šlo to jako na drátku. Pošleme ho ze sluníčka na pár týdnů do hládku. Dělá hmyzu a studu, zavřeme ho do sudu, do sudu, do sudu, do sudu, do sudu. Tam si asi nějaký čas pobudu. Tak jsme čapli, půjčme louda, že se trochu nestydí. Samý podfuk, samá bouda, pochytil to od lidí. Dělá hmyzu a studu, zavřeme ho do sudu. Do sudu. Tam si asi nějaký čas pobudu. Zvonku za zvoncinky linky, dodělám si oční linky. S elegancí manekínky proletím se na dlouží, každý po mně zatouží. Ahoj. Ahoj. Když se prý cukrárnou my hned mys, cukrářka hned volá i hned zmys. Nechte se překvapit, prosím, řiďte se bzukotem vosím. Všechny vosy, rády strkají svoje nosy do cukrárny na můstku, do těch skvělých zákusků. No doufám, že jste si před komínem schovali sosáčky. No, já jsem si sosáček schoval a stejně mám plné. No já taky, to je zvláštní, je to úplně to stejný. Kdy to říkám? Nás by tak nejvíce vábilo, Matíra s
celý svět má bílo, motýla i jeho larvu. Milujeme bílou barvu. No to... Bílá, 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 komu by se nelíbila. Bílá vrána, bílá noc, bílé není nikdy moc. Čmeláci, byste snad šílení, okamžitě nechte bílení. Kdo se někam neuchýlí, za chviličku bude bílý. Bílá, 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 komu by se nelíbila. Bílá brána, bílá noc, bílé není nikdy moc. Pošlu na vás mrak. To se řekne, co jste tady natropili. I sluníčko se na vás hněvá. Pojď pryč. Louka zase rozkvétá, všechno už je vzhůru. Čmeláci jdou do světa na velikou tu. Radujte se, tvorové, že můžete žít. Žeru, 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 upředu se deru, každé vlákno textilní, velice mě posilní. Žeru, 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 upředu se deru, každé vlákno textilní, velice mě posilní. Hola, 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 tady mládě mola, s neúnavnou sanicí pokračuji v hranici. Bravo, aplaus. Znáš ho, kdo to je? Nevím. Nikdy jsem ho neviděl. Hej, hej, halo, ty. Halo. Ty. Halo, no ty, motýle. A, dobrý den. Pojď se taky schovat, ještě se k nám vejdeš. Podívej, tam, kde sedíš, tam kráčí o život. O, to mi nevadí, na to jsem zvyklý. Mne stále někdo pronásleduje. No, jak chceš, ale slyšel jsi tu písničku, ne? Moc krásná. Má děťátka jsou u vás spokojená. Díky, díky, díky. Hele, ten motýl to nemá v hlavě v pořádku. Možná, že se ta nějakou omamnou kytku. Ťuk, ťuk, baculáčku, papulko. Vylezte, nebojte se, to jsem já, taťka. Tati, máme hlad. Hola, hola, hola. Tady mládě mola, s neúnavnou sanicí, pokračuji v žhanici. Halo lidi, halo brouci, halo celé rodiny, potřebujeme přes něj jdoucí přesýpací hodiny. Tomu, kdo nám odpoví, dáme poklad medový. Do týdne, do týdne, do týdne, do týdne, když nám ty své přesýpačky nabídne. Med je zdravý, med je skvělý, je to pravý luční med. Kdo nám hodiny své střelí, ten bude žít 300 let. Sosáčky ho sosáme, do domu ho dodáme. Do týdne, do týdne, do týdne, do týdne. Tomu, kdo nám přes cípačky nabídne. No tak tlač. Co? Aby si tlačil. No ty tlačím.
No, na co tak funíš? No. Haló lidi, haló brouci, haló celé rodiny, potřebujeme přes něj jdoucí přesýpací hodiny. Tomu, kdo nám odpoví, dáme poklad medový. Do týdne, když nám ty své přesýpačky nabídne. To jsem krásně zavřený, studujou mě malí žáci, starsové i stařeny. To jsem rád, že jsem zácný exponát. Jestli ty se s pučmelou jde, nepomáří. Dobře utěsněný, to jsem dobře vystaven, všude kolem hladké stěny, abych se nedostal ven. No, co to, pomoc, nechce někdo ukrát, co to je za činnost tohle to? Vážení, Máme rádi sázeníčko. Semínka, třeba že jsou malinká. Trefí vždycky na sluníčko. Sázíme, co vyroste, nevíme. Podle prášky jsou to hrášky. Bez debaty. Bylo nám sděleno, že má být i zeleno. Zasaďte si taky něco, děti zlatý. Děkujeme, strýčku, ať ti tloustnou žížely.